zdravíme z Eurocentra všichni příznivce NSB. Ahoj. Ahoj. Tak a mám tady vyzývatele Peťu Kunce. Vyzval jsi Peťu, viď? Tak o sobě něco řekni. Čau, já jsem Radek Mokrý. Boxu už další dobu, už 7 let. Vyzval jsem Peťu Kunce. Je to pro mě výzva určitě, jako pro mladýho kluka, čerstvě 18 let, pár měsíců. Zápas jsme měli mít před dvěma rokama, který nějak zápas tomu nedošlo, jelikož se nezdálo, můj věk byl mi teprve 16. Já jsem si řekl, že mi teď 18, opírám se za sebe, tak jsem si řekl, že prostě do toho zápasu půjdu s ním, a že to může být takový hezký, jakože přivíták pro lidi a tohle do slovenských bojovníků. Takže Peťu vnímáš jako nějakou, až řeknu blbě, celebritu třeba? Jako ne, celebritu, určitě celebritu ne, ale jakože člověka, o kterém vědějí v Jablonci víc než o normálním. Víš, jak to, no jak tak, to takhle jsem to myslel, jakože známý, jako prostě, známý určitě, že má něco za sebou a tak. Ten věkový rozdíl a jak říkáš o těch zkušenostech, tak není to pro tebe trošku jako zastrašující? Vůbec není, vůbec. Já na tohle nepřemýšlím ani. Protože přece už je mu přes 40 let, že jo, mě je 18, jsem mladá, mladá krev. Mě ta starší, to stará škola, jsem mladší škola, ta nová. Takže to pro mě výzva, neberu to nějakou jakoby, handicap pro mě, beru to jako výzvu, za kterou bych se posunul dál a dál. Mm-hmm. Takže tak. Takže myslím, že máš jakoby třeba fresh nějaký věci, jo, který do toho vložíš. Ne? Určitě mám jenom psíku než on, to tím se liším od normálních lidí. No a jak bys jí teda specifikoval, říkáš? Specifikoval bych jí tak, že prostě jeho síla má sílu, je to člověk s velkou sílou, zvedá prostě velký váhy, je to vladě na jeho postavě všechno, ale nejdeme zvedat železa, jdem do ringu, mlátit se tři kola. A tam prostě jsem se narodil v tom ringu pomocí mámy, pomocí dědy, všem jeho trenéra a tak. Takže jakoby, je to jako doby, kdyby šel do mýho domova, tak, tak to beru já, tak to cítím. Takže tak, kdybychom šli zvedat železa, tak v tom případě by mohl být von a já. U koho teda trénuješ? Jako na každé zápase přepravu s mojí mámou, která mě k tomu vede od malička, s mým dědou, který byl bývalý zápasník boxerský, a můj trenér Petr Sušil, který mě trénuje už od malička. Od malička, takže kdy jsi začal? V 12 letech. V 12 letech jsem začal zápasit, nějak trénuji už od 9 do 10. Protože jsem od 9 let jsem hubnul. Jo. Ve 13 jsem to zhubnul a šel jsem na zápas. Aha. Tak. Takže máš všechno za sebou teda? Mistrovství republiky, různý soustředění českou reprezentací, jak slovenskou reprezentací českou, z turnaje, soustředění, jak říkám. Je to plno. Peťa Sušil ti půjde teda do rohu? Peťa Sušil, ano, půjde do rohu. Přeju si to tak, protože máme spolu blízký kontakt spolu. Je to můj trenér, kterýho si vážím, kterým jsem... Který prostě... Nebejt, jo, tak nejsem asi takhle. Jo? Mm-hmm. Takže tě třeba přitáhl, když byl potřeba? A určitě tak. Stál při mě i v těch těžkých chvíli puberty, když to na mě šlo. Tak je tak. Myslíš, že jsi to chtěl jako vzdát v té pubertě, že jsi, určitě, se ti do něčeho nechtělo, určitě už jsem čil jsem tomu alkoholu, holkám a tak, a už jsem na trénink druhý den nechtělo, ale pak se mě přišel trenér domů a říkal ne, ty má trénink, a také mě k tomu vedl. Za hlavně moje máma, to je jak můj táta, moje máma. Jo, to je dobrý, už jenom kvůli děma jsi si měl takovou tu zodpovědnost, vlastně, že prostě tomu chceš pokračovat, převzít si ty zkušenosti, tak paráda. Chvíli to tam bylo nějak vyhrocený, jste se tam nějak hejtili, co jsem zaregistroval, vyhrocený. Tak už to vyčichlo? No svým způsobem, jako vyhrocený bych to neřekl, vyhrocený, že Peťa chtěl dělat nějakou tou show, jakože tančící cigán proti Kuncovi starýmu, Pardálovi, no, to chápem všichni, je to hezký. No já si to asi nebudu vyjadřovat takhle už, ale uvidíme v ringu, tam to všechno dáme se najevo v tom ringu, tři kola. Takže není tam vyloženě nic osobního, je to ale vyloženě o tom sportu, nebo tam je i něco osobního? Z jeho strany, to je osobní, jak jsem pochopil z toho rozhovoru. S tím způsobem to je osobní, ale z mé strany to si vyjádřím asi až v ringu, až přímo tam, až budeme. On nějak to začal brát osobně, protože tam došlo k nějakému jakože verbálnímu kontaktu na něj, jako neúctivýmu, bych to řekl slušně, z tvý strany, jako tak proto možná, že to bral osobně. Bylo to nějak takhle? Pokud ho rozhořčí slova 18-letého kluka, který jsme mají do ringu, tak... Takže si to popíchnul, ale on se prostě chytil. Jasný. Tak to chodí. Ale úplně tady vevnitř jako žádnou zášť, nebo to asi nemá. To mám asi k každému soupeři, co mě čeká. Nekecej. Asi jo, fakt vážně. Vytváříš až po tom zápase s ním můžu podat ruku a říct mu, že jsi dobrý kluk, tady jo, to. Jo. Takže před zápasem si ho spíš jako chceš znechutit, abys měl něj opravdu jasný. Jak mám dostat jako soupeře, člověka nemám rád.
jo. Je to prostě někdo, kdo jde proti tobě. No, tak že... já to kovám psychiku už mlička, jakože v tom ringu, že prostě to záp soupeř, bude to být jakýkoliv můj kamarád, no, bude to můj soupeř zničelnit, tak prostě už to není kamarád, konec. Až po zápase to můj kamarád, až potom. Takže to takhle dělíš. Tak jo, chtěl bys poslat nějaký vzkaz ještě, někoho pozdravit, cokoliv, pozvat. Pozdravuji si mámu, mýho dědu, Miloše, svýho trenéra a zvu vás na slovanský bojovníků, budu tam já a bude válka. Jo, a ještě se ti zeptám, prosím tě, cítíš se jako Slovan? Cítím se jako Slovan, narodil jsem se tady, mám české občanství a jako Slovan se cítím. Sice má možná jinou genetiku, nebo já nevím, kde je dál, ale... A tak to jsme takhle... všichni namíchaný, že jo? Já jsem taky namíchaný z Německa, jo, ale... O to, víš, na co jsem se tě ptal, ale... Jako cítím se... Necítíš z té naší, no, slovanských bojovníků, ptám se, protože někdo se to snaží spojovat s rasismem, no, dokonce si, že jsme fašisti a tyhle ty ptákoviny. Vůbec, takhle, ne. Nevím, co k tomu říct, protože jako... Je můj názor takový, že na slovanských bojovníků je hlavně o zápasení, o srdci, tam vidím, koukám se ty videa, tady to viděl jsem na bojovník se srdcem, a hlavně to jde, to k tomu sportu patří, to tomu tento takový, ten gala večer prostě není rasistický, je to prostě ten panda lidí, kteří si jdou za svým. Tak jo, to jsem chtěl slyšet, že to taky vnímáš, takhle, jak to vnímáme všichni, no, je to přesně o tom, je to o sportu a... Ve finále slovanské kultury vždycky vítali cizince, kteří je obohacovali, jako ten uměl tohleto líp, ten uměl zastávat to, takže s tím rasismem jděte do píče. Jdeme rád.